jsou kapesníky, jo? Ty Miro. Jo, to byly kapesníky. Mirku, kurňa, ty, kdyby si byl nějaký začatoval, jo? Tak já nevím, nebyl to. Musí se občas mají otočit. A navíc je tady děká. Protože mám dýchavičku. Tu máš založené brýle už. Z toho, jak umíš. Máš ti na to? Ne, se zdívala ale žádný hrál. Se zdívala minule, nemám chlopatou hruď. Ale žádný minule. Ale dneska je moderní video, ho než My jsme ne všichni oholení. všude. Zase já i nohy ohojila. Jenom nohy. A já ne, já po vzoru 70 80 let jsem si nechala brny, že? No, tak A dělá tím. já už vyšel. Ne, nikdo. 30 let zpátky, kdo se jde? Vrátila. No však jo, to jsme taky ještě si hormony naholili. Se podívej na ty fotky, tak je čer. Když jsme to za tu profesorku, jak byla to tam Gola. Matika. A kdo? Nevím. Golová z matiky. Že jo. A kdo? Vlada Golová.